Zdravím, dnes se spolu podíváme na odpověď na otázku, zda musíme na našich prodejních dokladech uvádět naše IČO. S tou otázkou se setkávám poměrně často v praxi a je na ní poměrně jednoznačná odpověď a ta odpověď zní ano. Na vlastně všech dokladech o prodeji zboží nebo o poskytnutých služeb musí být uvedeno identifikační číslo osoby, které známe pod zkratkou IČ nebo IČO. V zákoně o DPH to není. To je pravda. Zákon o DPH totiž stanovuje náležitosti různých druhů daňových dokladů. V paragrafu 29 stanovuje náležitosti daňového dokladu, dříve se říkalo běžného daňového dokladu, neboli faktury. A hned v sousedním paragrafu 30a stanovuje náležitosti zjednodušeného daňového dokladu, chcete-li účtenky nebo paragonu. Ani v jednom případě se nemluví o tom, že by povinnou náležitostí takového daňového dokladu bylo IČO. Je stanoveno, že povinnou náležitostí je daňové identifikační číslo. Jenomže ne všichni podnikatelé jsou samozřejmě plátci DPH a tudíž ne všichni podnikatelé mají povinnost vystavovat daňové doklady nebo zjednodušené daňové doklady podle tohohle zákona. Takže je to tak, jak to bývá dost často, je potřeba odpověď hledat někde jinde. První, co by nás asi napadlo, je podívat se do živnostenského zákona a tam to skutečně je. V paragrafu 31, který se nazývá povinnosti podnikatele, je výslovně řečeno v odstavci 14, že podnikatel je povinen vydat na žádost zákazníka doklady o prodeji zboží a o poskytnutí služby. Na dokladu musí být uvedeno označení podnikatele obchodní firmou, popřípadě názvem nebo jménem a příjmením a identifikačním číslem osoby. Takže živnostenský zákon to říká celkem jednoznačně. Ano, je to tam, ale tím ty povinnosti nekončí. Existuje totiž ještě zákon o ochraně spotřebitele, který ve svém paragrafu 16 říká něco velmi podobného, totiž, že na žádost spotřebitele je prodávající povinen vydat doklad o zakoupení výrobku nebo o poskytnutí služby s uvedením data prodeje výrobku nebo poskytnutí služby, o jaký výrobek nebo o jakou službu se jedná a za jakou cenu byl výrobek prodán nebo služba poskytnuta, spolu s identifikačními údaji prodávajícího obsahujícími jméno a příjmení nebo název a obchodní firmu, případně název prodávajícího a jeho identifikační číslo osoby. Takže i tady to máme. Pamatujme si tedy, že povinnost uvádět IČO skutečně nestanovuje zákon o DPH, nicméně tato povinnost je stanovena živnostenským zákonem a také zákonem o ochraně spotřebitele.